rozřezaný disk ve dál než normální kluk. Ty, ale já, jak? Počkej. Do prdele, když si kurva sroluješ před košku, tak přece normálně máš ve finále stejnou stříkací hadici a stejný setting jako kluk, který je odřezaný. To znamená, že pak jde jenom o ten tlak, který vyvineš skrze močák a skrze úzkostý trubice. Tohle to vidělíš, jako když dělal, když dělal ten tu nádrž v Gimplu, když dělal ten vzoreček na to, aby vypočítal, kolik vody je v té vodní nádrži. Pak jde ten tlak, ten kohou dole, tadyhle zde o ten průchod, aby tam byl tlak dostatečný a potom, když to všechno spočteš, na konci vyjde ta průměrná ználenost při maximálním tlačení. Jak konkrétně? Do toho zasahuje předkoška.